Někteří z vás to tušili, někteří z vás si to přáli, ale my jsme věděli, že to prostě musíme udělat. Po nekonečných týdnech příprav jsme vytvořili oázu pro všechny nadšence do detailingu v Praze a okolí. 5, 4, 2, 1, jo! A tak se jednu květnovou sobotu mohli v Praze u Měšťanského pivovaru potkat všichni přátelé a fanoušci detailingu a značky Chemical Guys. Slavnostně jsme otevřeli nejen nový obchod, ale zároveň také nové školící místnosti a především prostor pro všechny, kterým jejich auto není ukradené. Nově jsme pro vás také na adrese u Měšťanského pivovaru 3, Praha 7, Holešovice, a to každý den od 11 do 18 hodin, po případě po domluvě i o víkendu. Více informací na www.nanovax.cz.